A z toho vzal. Dobře, tak já jsem teda byla přinucená tady vystoupit, s tím, že budu, teďka bych vás teda chtěla pozvat na takový jako seminář o Axaptě a vůbec nevím, jestli to tady někoho zajímá vlastně. Že musí říct, co to je. To je jakoby CRM systém, který už dneska už se taky vyvíjí pod hlavičkou ty velké ošklivé firmy Microsoft. Jmenuje se to Dynamics AX, jestli a pořád nic, že jo? No, tak... Ne, já nevím, jestli má cenu. Ale Django Keros, jsi tady mezi Django Keros. No. Ne, pojde, fakt, opravdu. Jo. A je to, bude to vlastně příští týden v úterý, v pizzerii Motra, jestli znáte salonku. Ta pizza za nebo. A... No, už, to asi nezržujte. A bude to vlastně o novinkách, co teďka se představilo v Seattlu nedávno, protože vlastně ten člověk, co přednáší, tak je vlastně Microsoft Valuable Professional, nebo MVP prostě ten titul. A už měl i tady v Čechách chuť s tím skončit, tak se to jako vůbec, že když vidět, jako, jak se to testuje, jak prostě, že nekonečný předávání parametrů, vopnání a vůbec. No ale jako pořád se u toho drží a vlastně spíš se jakoby vykašlal na nějaký zaháčkování, že by se jako freelancer a chtěl by vlastně tak jako natchnout lidi a sdělit jim, jak to vypadá, jak se bude jako Axapta ubírat dál, jak kam to jakoby směřuje a na co se připravit, pokud jako člověk chce nějak jako úspěšně v tom programovat a vytvářet nějaký kvalitní produkt. Ale jako vlastně já neznám žádný detaily a myslím, že to je tady úplně. Spíš, jestli znáte někoho, kdo třeba s tím zabývá, tak ho můžete pozvat. Bude to, myslím, od půl pátý. No a samozřejmě bude nějaká taková jakoby, na začátku přednáška a tak, a pak se sejde vlastně, bude komunita, diskuze u piva. A ty nějaké stránky? Stránky to nemá, je tam, existuje, kde ono to je? Jo, přihlašovací systém určitě je, tak já tam dám ten odkaz potom, kdyby se někdo chtěl přihlásit, tak to tam najde v tom.